Čau lidi. Čau. Čau lidi, jdu hrát Čau. Brawl Stars. A určitě se koukněte i na moje minulé video, kde se mě tak moc nedaří. Ale dneska věřím, že se mě bude dařit. Neřešte mého bráchu. No tak tady pak si udělám ještě jeden star drop a tak jdeme na to. Yes, tak to dám, to je pohoda. Tady ty songy. Ne. Ne. Škoda. Jak 7-6? Tak ještě jednu hru. Yes, tak tady jsou úplní nubáci. Jediný dobří nebývají, jsou tam ty dva. Tak rozhodně tady bych mohl dát. No pokud půjde takhle na mě, tak nevím. To už není ani zase tak lehký pak. No ještě tady je Stu, super. Mně se dneska nedaří v ničem. Musím aspoň dát jeden win. Zase nubáci, ale já to zase nedám. No, možná i kvůli toho, že Sprout má strašně malý damage. Zase po dlouhé době Brawl Stars, to jste si asi všimli. Jakoby i Brock mě málem zabil. Ale naštěstí žiju. Já bych mu to nejradši vzal. Tak, tady nikdo není. Je, tam je. Tam je tam je ten. Tak, a tam nemůžu jít. Tak. To bylo krásné. Ahoj. Tak to už můžu se... Tak šel, můžu se se mnou rozloučit. Nečekej, že mě dá. Ne. Yes. První místo. Tak to tím pádem už mám star drop. Tak první si tady vezmu 100. A teď. Ne, já ještě nemám. Tak já udělám nějaký quest. Tak jo, tady tohle. Musím hrát ještě 2 hry. Počkej. Aha, jo, to je tak, tohle je easy. No, se Sproutem nevím. I tak já jsem netrpal ani jednu. Tak takhle dole. Tam ten je určitě. Tak. Tady toho rychle dáme. Tak se zabiju tady. Yes, tak
Tohle máme vin už teď. Tady je Sprout, jakoby Sproutová ultimatka docela v ničemu. V tomhle game modu. Tam je jeden. Tu ne. Tam už taky není. Tak tady si rychle zabiju. Ne, já jsem se ani. Tak, to už je asi poslední, ne? 8. Já jsem nikdy neměl rád. Yes. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Tak ještě jedno jen. Tak tohle nevím, jestli dáme, ale asi jo. Je tady ještě k tomu Piper. Pokud chcete vidět, jak jsem hrál s Piper, tak se koukněte na moje druhé video. No tak tahle Piper není zase tak dobrá. Nebo nevím, proč tam stojí. A napište do komentářů, jakou hru mám zahrát příště. Roblox. Můj brácha říká Roblox. Bohužel nemám Roblox. Možná si nainstaluju Roblox. Jak tady se tady hraju. Ne. No tak to je. Já se ani jednou netrefím, ne? Ale jo, furt to dáváme. Ne, on už je tady. Hlavně ať nepůjdu. No tak dobré. Ale jo, tak tohle bychom měli dát. Tak. Tady toho rychle zkusím. Ready? Skibidi, toilet. Yes, tak já tady tyhle rychle zabiju. Yes, tak to už teď můžu říct, že máme win. Už tady můžu slavit. Ani jednou neumůžu, tak to je super. Tak tady si rychle ještě pro srandu jednoho zabiju. 3. Yes. Yes, tak to bych měl mít star drop. První star drop navíc. A ještě jeden bych měl mít. Ještě nemám. Ještě jeden, aha. Už jsem se naštval fakt. To už by mělo být ale těžší. H-bit. Byron. No tak tohle už teď můžu říct, že máme prohru. OK, H-bit tam možná chápu, ale Byrona. No ten healuje, když má plné životy, to je super. Já jsem tady, který... Jakoby někdo z nás nemá úplně nejlepší damage. Možná H-bit. No prostě vidíte, jaký dává tady tenhle člověk damage. Stat drop získanu. OK, tak tady rychle dám. Tak. Tady je Big Robot. Tak já bych tady pro jistotu zůstal.
tady dá tu jeho úvěnu někde, ne? Všíma. Jo, konečně ji tady dal. Ten je dole, ten už ho dá. Neříkám, dobrý. Hej, kolik už má těch životů? Ne, jak už to rychlý. Tak to bude asi pak celé video. Bylo by super, kdyby nám padlo aspoň epický star drop. Please, aspoň ten epický. Jest, tak teď už to mám. Já nevím. Tak já dám 4 naraz. Super. Aspoň peníze. Nevím, jestli mám ještě pokračovat ve videu. Nebo co bych měl udělat. Já zkusím Dark Piper, protože mě se s ním mega daří. Poslední hru. Ne, já jsem nevěděl, že je furt tady tohle, já jsem se zmínil nějaký jiný. On má Mac, kterou si právě dělám. Kde jsou všichni? Tak s Piper je to on mladší než se Sproutem. Teďka jsem si zvyknul na to Sprouta, takže je to trošku nezvyk. Ne, já jsem se ani neřekl, tak to je fakt. Ne, my to nedáváme. Jest, tak aspoň tam ti nám trošku pomůžou. Dej ho. Dobrý. No, aspoň jsem se jednou trefil. Tak, teďka tam jdu a udělám 3, 2, 1. Bum. Ne, on jde na mě, ne? Jo, on jde na mě. To nejde. Ne, to umřel. Lidi, nevím, jestli toho vyhrajem vůbec. Ne, tak to musím mít tady na dálku, jinak to nedáme ani za nic. Ne, please ne. 4, 3, 2. Jo, 12%, yes. Plus dalších 100. Tak lidi, čau.